Nazdar lidi, vítejte u mého dalšího videa, pro tento díl se mnou díl 69 a Exumander. A my jsme si pro vás připravili jednu hru, počítali mezi tím díl Batmanem 82, můžu něco říkat? To je hlamotlavský. Co? Ničíš přírodu. To je jedno. Jede auto. Takže vydrž prdel. Hej vole. Víte, jak jsem hrál s Dealerem 69 tu hru, když to nevíš, tak plácni. Ta hra je opět tady. Tak Marko, já ti mám otázku, a když ji nebudeš vědět, já tě majznu. Tak já mám otázku. Jak se jmenoval největší titán? Koukal se na mě v titánu? Koukal se na mě v titánu? Jo? Počkej, jak se vzpomenu. Počkat. Dělej. Počkej, Kraken, máš to. Ne, Kronos! Teřeš. Tak dělej. Tak ty. Počkej, jak to je. A já ty bošel tam jenom. Já zmrdám. No. Tak by ti padlo, že to točí. Pojď, kuku, přejdi, rychle, běž, my natáčíme. Běž, to dáš, vole. Čeho ty trefím, vole? No, říkej, Marine. Moje prdele na žhavina. Já nevím. A nevím. Počkej. Můžu to být jako otázka? Jo, to má být otázka. Jo, počkej. Líbí se ti paninka Barbie? Aha, ne. Jau! Já se posral. Ježišmarja, výpadni. Teď jdu já. A má to být otázka, mám odpovídat ano nebo ne, nebo já nevím. Tak. Co je napsáno na té bejsce? To je prostý slovo. Jaký? Musíš oboje dvoje. Dělej. To je to velký napsaný? Ne, vím jedno. To na co? To je to fakt, to vím taky. Neví, je tam napsáno gives a fuck, lidičky, gives a fuck. Tak dělej, jo, teď se a pojď sem, ať to každý vidí. Malou. No, já na boku. Jo, ty šulákeš do prdele už. To je debil, on ty jde mraky. A teď dáme jednu hru, která mě baví. Otočíme chvíli klacek a pojď hrát odklonou. Ne, malou. Dělej. Auto. Pojď sem. Teď já, vole. On ty chlap na mě zatrubí čum, jo? Co tady řešete? Ne, to je tak. Já vám dám jen tak. Komu nahráváte, kurva? Co nahrává? Nic, to já si otevřu tablet. Keca. Už o tom, že to jste proti zákony. Vy si nahráváte, jak se perete, jo? Ale ne, my jsme hráli pačkovanou, menší, větší a půl. Čau. Myslím, že jsem byl. Jo. To bylo nějaký exotiák, ne, vole. Co to zkouší, vole, kdy jsi prdel. Tak lidičky, tohle byla malá dávka. Kdo natáčí, vole, točí to? Ne, netočí to, jo. Točí to. Jo, jako pan Mazač, vole, točí to. Jo, točí. Tak pojď. Jakou mám nejraději barvu? Růžovou s modrýma končíkama. Špatně! Ty já, vole. Dvakrát jsem Do píči. Tak jo, počkej.
Počkej, ty už to dofláknout, jo? Ne, Počkej. dělej. Nevím, Říkej. jo. No tak co? Ale dělej, to nemůže hrát věčně. Nehraje, ne. Jo, v jakém městě jsi se narodil? Budu hádat v Brně. Počkej, to bylo na mě nebo na tebe? Ne, ty jsi dával otázku mě a já jsem odpověděl, že jsi narodil v Brně. Opus posral, ne? A do piče. Já jsem Brňan, jo. Jo! Jsi dám malou. Co kecáš, Ještě vole? jednou starou, ale. A dáme ty do prdele, ty prchy. Dělej. Prostě, co dokončím. No. Taky, prostě, jak se jmenuje ulice, ve které bydlím. Jak se jmenuje ulice, ve které bydlím? Jirásková. To hovno. Teď já, vole. A poslední otázka, a já to zabiju. Kolik mám na svém kanálu videí? 30. Ne. To je 31. Hovno, první bylo 30, takže pojď sem. Dělej. A dáme to obrácenou stranou. A do prdele. Dělej. Pozor do geové. Tak dělej, musím to zakončit, jde. Hubene. Ukaž ty geové, jak jdou. Už jdou geoši? Jej, ukaž to. Aha, takhle jdou ty geoši. Dělej, pojď. Jsi neviděl jsi to? Malou. Ne, jaký tvoj. Tak lidi, tak tohle bylo dobrý zakončení. Do dalšího videa mi můžete napsat, co bych jako mohl natočit. Co fakt můžu natočit? Tady jejich kanál vám dám do popisku, Pyro Brothers. A zatím se mějte a taky můžete do popisku tomu za mnou můžete do Pyro Brothers psát, jako co mají natočit a takový. Mě to pište taky, protože já se nudím a nevím, co mám natáčet. Tak zatím čus.